Laboratoře Larens představují Detox Green Clay Mask. Detoxikační maska se zeleným jílem pro čištění, obnovu rovnováhy a zdravé barvy pleti. Zelený a bílý jíl, bakuchiol, kombucha, biopeptid komplex, spirulina, složky, které čistí, detoxikují, remineralizují pokožku a vychytávají volné radikály. 20-minutové domácí ošetření pro detoxikaci pleti. Upravuje narušené regenerační procesy, obnovuje rovnováhu pleti, vyhlazuje, osvěžuje, zvyšuje elasticitu. Pleť vyzařuje vitalitu a má zdravou barvu.